Já vás vítám u dnešního videa. Jdeme si zahrát hru jménem Házení ovocem. To by mě zajímalo, co to je, ale jdeme si zahrát. Nějaká klikačka. To naklikáme. Aha, musíme to vzít, no. Mám pomeranč. Pomeranč. Jdeme tam hodit pomeranč. Jdeme to katapultnout. Aha, to je, aha, no, tak já jsem klikl blbě. Já myslím, že jako to červený je dobrý, a ne to zelený. No nevadí. Můžu to vylepšit. Bude už nám prý peníze, a nebudu kupovat peníze. Nebudu koupit. Jdeme dál klikat, jdeme to naklikat pořádně. Já to koupím. Jestli to vím, tak já to koupím. Jo, koupím, jestli to vím. Koupil jsem to. Máme duhovej pomeranč. Takhle by to bylo drahý. Perfekt. Jo, ty peníze tady. 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000. To je hodně, ale. To je hodně. 8000 mám. Takže koupím ještě, aby to dvakrát rostlo. A dávejte lajky a odběry, jo? Prosím. Hodně moc prosím. Dávejte lajky a odběry. Já z toho budu šťastný. A doufám, že vy taky. Hodně doufám. To je trošku nevýšem. To si koupím. To je za mě výhodný. Jo, máme borůvku. Abych ještě nějaký kalkulátor, když tak borůvku. Jo. Když tak ještě vymaxoval, ale jdeme pak s tím už hodit. Ale tak kivy, to mám rád. Kivy. Máme to. Ještě bych, když tak to vylevlil. Tak trošku. Boom. To je taky offline reward. Joho, to je blbý. No, nevadí. Lunch food. Good. Good. Math. Good. Tak to je good. A furt je docela dost peněz. Jako asi se to po mně vyplatilo. No jako za mě to nebylo tak strašný. Kaštěnký starter. Golden Apple. A to ještě koupíme v později ve videu. Samozřejmě. To se nemusím kupovat, to už mám normálně. Můžeme to ještě nějaké proklikat. Dává nám to docela hodně XPček. Ještě zkusil bych vyklikat tu kivy bych zkusil vyklikat. A jestli to půjde. A mezi tím, co tady klikám, tak vy prosím dejte like a odběr. Já si normálně přizpůsobím. Máme hrušku. Jdeme se mu ještě to trošku jako zvednu. Když nemám na to, nevadí. Jdeme to odpálit. Great. Great. Perfekt. Aj, tak to bude hodně dobrý podle mě. Ne, kámen. Dobrý, až ještě někam nic nedělal. Jo, 7000 docela dá se, docela dobrý. 7000. Hodně dobrý. Katapulty. To za 12 000 katapult. To je moc pěkný. Abych chtěl asi... Nevím, jaký. Hlavně by to byl nějaký. Bych šel do toho. Nemám kousek, potřebuju. Je to mě hodně štve, že potřebuji kousek. Nevadí, teď by to zase znova šel vyklikat. Chtěl bych nějaký, jako, aby se to klikalo rychlejš, protože on to má to jako cooldown. Zkusím to klikat jako na to rychlejš a nejde to furt. Ale dejte like, odběr. A bude to prostě dobrý. Jako když budeme hrát, to bude table, tak tady má takhle bude tvůj třeba, nevím, jestli se jmenuje Pepa, tak tady bude napsaný Pepa. Jo, já vám to pak ukážu, až to budu stříhat. Jako nevím, Pepa, nebo se jmenuje Josef, to bude napsaný Josef. Nevím, jestli se jmenujete, ale jak se prostě budete jmenovat na YouTube, já si kouknu když tak na váš kanál, jak se tam jmenujete, a napíšu vás tam. Že budete dobrý. A udělám třeba kousek z toho tam dám, jakoby inačí ústřižek a dám to tam prostě. Je to nevadí. Jo. Abych to šel na hrušku dát. Protože hrušky mám rád. Jo. To já asi 14 000 už jako dávat nebudu. To jako asi úplně ne.
A jdeme s tím hodit. Good. Perfekt. Great. Ok, jako 92% dá se. Hodně se dá. Ne, mě to pokazil ten strom prostě. Mě to pokazil strom, ale. Ten strom jeden. Jo, to je mega hezký číslo těch peněz. Se mi líbí. To je za mě hodně dobrý tohleto číslo. To je za mě perfektní tohleto číslo. Úplně se mi dost jako líbí tohleto číslo. A až když tak vyklikám hrušku, tak teprve budeme pokračovat. Hej, no úplně jsem jako nevyklikal hrušku, ale už tam je docela dost. Protože mě hrozně bolí ruka. Ale má to nějakou mutaci na sobě, to je docela pěkný. Takže to jdeme zase katapultovat. Perfekt. Great. Ok, to se celé dá. Určitě vyhrám tomu kopečku. S tím nechci mít nic společného. OK. 10 000 peněz. Hodně dobrý, to je hodně dobrý. 100 000. Tak to je moc, 100 000. Jak to mám dát asi? Takže koupím ten starter pack. A koupím, jestli to vy. Ako koupím. A fakt dávajte like a ty. Like a odběry. Přijde to nedáte. Tak jsem hodně naštvatý. Moc naštvaný, jestli ho nedáte like a odběr. Jasný? Jasný. Dejte fakt ty lajky. Ale jsem nebyl naštvaný. Jinak, to bude moc špatná. Jo, tak to celé jako dává peníze, ale že by to bylo extra dobrý, se říct nedá. Hej, to je špatný! Jste dělal lepší, to jsou 9 robuxů. To je strašný. Jsem měl jenom na jeden upgrade. Ach jo. To je mega škoda. Mě to stálo tolika robuxů, mě to stálo, mě to prostě skémovalo. Nemám rád to. Strašný to. Hej, jestli chcete, když to natáčet s webkamerou, jestli byste chtěli, aby byl vidět můj obličej, můžeme. Ale to, jako zajistím to, bude to těžší. Ale to musíte dávat tajka odběry. Jak to dělat nebudu. Asi bych dal třeba tu hrušku jen tak jako na chvíli. Bych jako... Ona duhová, to bych asi šel hodně proklikal. Takže až ji vyklikám, tak... Uvidíte. A tentokrát už to fakt vyklikám, protože nehodlám přijít o duhovou hrušku. By to nechtěl mít duhovou hrušku. Samozřejmě, že každý, že já ji vyklikám. Což nebude trvat dlouho. Jo. A vlastně i ten zvoneček můžete dát. Sice můžete, ale nemusíte. Spíš ty lajky, no. Za ty bych byl hodně rád. Pak 3 lajky vytvořím nový video. Klidně tohleto vytvořím, je mi to jedno. Ale hrušku už bude mít uklikanou, vyklikanou. Hrušku bude mít. Takže to je docela dost dobrý. Já jakási ještě víc doklikám. Co to je? To je jahůdka. To je jahůdka.
Nebo jak je duhová, tak ona jde hrozně špatně vidět. Dáme ji semka a jdeme ji s ní hodit. Good. Great. Ok, great se docela. Ale to přináší hodně peněz. To dává hodně peněz, já mám 11 000. Ne, to poleno jedno. Mohl mít víc, já to prostě to poleno zastavilo mě. Nemám to rád. Bych mohl vlastně asi tohleto, ten launch upgrade. Jo, tak jdu do toho dát nějaké ty upgradey. Opět fruit deal. Asi nepotřebuji. To asi jako úplně nepotřebuji. Join group. Vík to mám teďko, no. Na 6 minut, tak to mi stačí reálně. Co to než tak ještě koupit? A co můžu vystřelit sebe? Třeba si vystřelit sebe, ale nemůžu vystřelit sebe. Mě štve, že mi to nenechá vystřelit sám sebe. Ty bych šel ještě tak znovu vyklikat na tu jahůdku. Jahůdku už jako nevyklikám. Ale do jahůdky, to zase no problém jako dám, jo. To mi extra asi vadit nebude. To bude docela bombový. A tak. No, už za chvíli bude mít hrušku. A po hrušce máme jahůdku. A jahůdku já se k ní doklikám. Hodně mě bolí ruka a hodně to dělám pro vás. Jako hodně. Hodně mě fakt bolí ta ruka. Ale střídám jakoby za první prsty a ruce střídám. A tak no. Už to za chvíli budeme, už ta hruška se zvětšuje, už se zvětšuje. Jak se jmenuje ten přístroj? To je napsaný. Growinator, jakože zvětšovač 3000. Bombový. Co, dost dobrý. Zvětšovač 3000. To je hodně dobrý, co? Ale mám v plánu dělat písničku, sice jsem jako začátečník. Ale nevím, proč si ji chci udělat. Ale nevím ani, jestli jak vůbec udělám. Jo. Už máme jahůdku. Takže já ji vezmu. Nemá žádnou mutaci. Nelíbí se mi to. Jo, to potřebuji 9000. Jahůdku. Bum. Jdeme to odpálit. Tu jahůdku. Perfekt. Ok, docela dobrý. Great se dá. Tak bude hodně peněz, to bude. Jako dost peněz. 11 000. Hodně dobrý. Dokonce 12 000, to jsem se nevšiml. To je hodně dobrý. 14 000. Penízků máme. Dáme toto po upgrade. Toto chci hlavně. Ne! Kam já jsem to neměl kupovat? Kdyby jsem to nekoupil, já to koupil. Nevadí. Jdeme to teď. 38 XPček. To jde mega pomalu, ale. To je hrozně pomalu. Já bych dal. Dal bych poslední jahůdku. A tak, takže to už nějak, to se ještě chvíli počkáme. Jo, bohužel se to jako dá se kupovat za Robux, ale zase, já nechci úplně utrat, zlatá jahůdka, tak to bude podle mě hodně dobrá zlatá jahůdka. Teda, jestli budu mít jako trpělivost zlatý jahůdce. Pokud ne, tak to je špatný, ale jo, měl bych, doufám. Ale když dáte odběr, napíšu vás. Já fakt si hodně ty odběry, no. Sice jich máme nějakých. Nevím ani kolik. Pak jsem když tak dám. Jo. A fakt by jsem je dost chtěl, no. Jsem když tak dám někam fotku, že kolik jich máme. Jo. A tak. A už za chvíli jahůdku budeme. Co? A to je hodně rychlý. Taková fialová jahůdka. Nevím, jestli je lepší fialová nebo zlatá. Doufám fialová. Já nevím, třeba jak máš zlato, aby jsem pochopil zlatý, nebo želétní, jaký stříbrný, ale nevím, jak by třeba bylo tohleto. To jako nevím k čemu, ale je to docela pěkný. Jahůdku už máme, jdeme vzít jahůdku a jdeme ji odpálit. Jdeme to do katapultu. Perfekt. Good. Good. Letí jahůdka. Zde to dokonce prostředka. Že by to mohlo mít více. Ne, 15, rovných 15 000. Dobrý. Ještě to nepoupgradil.